Jako první ve Zlínském kraji byla v suterénu Otrokovické radnice otevřena potravinová banka. Jejím posláním je boj proti hladu a proti plýtvání potravinami. Cílem potravinové banky je získávat od dárců potraviny, zajišťovat jejich skladování a bezplatně je distribuovat organizacím, které pomáhají rodinám i jednotlivcům v potravinové nouzi. Otrokovice sehrály důležitou roli. My pro umístění skladu jsme hledali místo, které by splňovalo několik kritérií. Zásadním kritériem byla dopravní dostupnost, aby bylo pokud možno blízkosti dálnice a dobré napojení vůbec na všeobecnou dopravní síť. Druhým kritériem bylo také, aby to místo bylo zhruba uprostřed kraje, aby bylo dostupné zhruba stejně pro všechny poskytovatele nebo odběratele potravinové pomoci. Otrokovice tady tyto kritéria splňovaly, a navíc tedy byli sami iniciativní a prostřednictvím svých pracovníků nás kontaktovali a nabídli nám, zdali bychom opravdu chtěli být tady, a velmi nám pomohli také s hledáním prostor a se zařízením a rozjezdem skladů potravinové banky. Že v Otrokovicích je první potravinová banka ve Zlínském kraji je proto, protože velmi čile komunikujeme samozřejmě s krajským úřadem a v souvislosti s právě s touto činností v sociální oblasti právě s paní Valentovou Nersesian. Když jsme zhruba před půl rokem spolu jednali, tak nás tam bylo více zástupci tedy organizací a i obcí a měst a probíralo se tam téma zřízení první potravinové banky ve Zlínském kraji. My jsme v té době, nebo už vlastně při té informaci jsme věděli, že jsem věděl, že máme možnost umístit tuto potravinovou banku u nás právě na radnici, respektive tam, kde v minulosti byla radniční restaurace, která skončila, a vlastně jsou to vyprázdněné prostory. A vzhledem k tomu, že taky se jedná o sklepení prostory, které ta radniční využívala, tak mě napadlo, že by nebylo od věci, kdybychom nabídli právě tyto prostory. Navíc je velká výhoda, že vlastně v souvislosti s provozem té restaurace máme umístěnou rampu, kde je možná, aby se přistavilo nakladní auto, vozidlo a tam se přibírala na vidět výtah. Takže si myslím, že to byl ten hlavní důvod, proč jsme si sedli s paní vedoucí sociálního odboru a dohodli se na tom, že tuto nabídku zvážíme, a po nějaké kratší diskuzi s těmi dotčenými jsme se rozhodli, že ji nabídneme pro zřízení potravinové banky. My jsme měli řadu organizací, které byly odběrateli potravinové pomoci a jezdili pro pomoc do potravinové banky v Ostravě. A viděli jsme příležitost, že by tato práce mohla vzniknout blíže našemu místu působení i ve Zlíně. Proto jsme uspořádali počátkem loňského roku setkání všech těchto aktérů a domlouvali jsme se, jak to udělat, a domluvili jsme se tak, že by to bylo dobré opravdu udělat, a našli jsme ochotné lidi a ochotné organizace, které šly do těch prací k založení, a založili jsme teda banku. Banka je financována zejména z darů, ať už ze soukromých zdrojů nebo z firemních zdrojů. Také žádáme o podporu obce tady ve Zlínském kraji a také Zlínský kraj. Pro nás to má jakoby ten rozměr, že zase jakoby zkvalitníme tu oblast činnosti v té sociální oblasti, protože Otrokovice, já si myslím a jsem o tom opravdu přesvědčen, že v sociální oblasti patří ke špičkám ve Zlínském kraji. Střední průmyslová škola Otrokovice se stala již tradiční hostitelkou soutěže Mladý chemik. Do tamních laboratoří se sjeli nejlepší žáci z oboru, aby za použití moderní techniky zvládli určené úkoly. Já bych vám všem chtěl popřát, aby se vám vaše práce dařila, aby nedošlo k žádnému výbuchu a aby opravdu zvítězili ti nejlepší. Dneska tady máme regionální finále soutěže Mladý chemik. Je to vlastně celostátní soutěž, která probíhá již čtvrtým rokem. Původně ji začala pořádat Univerzita v Pardubicích a po celé republice má 10 středních škol, které spolupracují a vlastně pořádají tady tyhle ty regionální kola pro žáky ze základních škol. Jen pro informaci, v loňském roce se celé soutěže zúčastnilo přes 10 000 žáků a já jsem rád, že vlastně jedním z těch regionálních center nebo středisek je právě naše škola.
Jak už zaznělo na začátku, Střední průmyslová škola Otrokovice nabízí žákům výuku na špičkové úrovni a také proto ji využívají organizátoři odborných soutěží. Naše škola je tady tímhletím regionálním centrem z toho důvodu, že vybavení chemických laboratoří je u nás na špičkové úrovni. Myslím si, troufám si tvrdit, že na jedné z nejlepších a právě proto pořádáme tohleto regionální kolo. Tím samozřejmě chceme ukázat i žákům ze základních škol, že obor aplikovaná chemie, který je maturitním oborem vyučovaný v naší škole, u nás má velkou tradici a samozřejmě bezvadné zázemí. Městská hala se letos poprvé otevřela velkému atletickému mítinku. Na umělém povrchu se sešly stovky malých atletů, aby změřili své síly hned v několika disciplínách. Pořádáme, myslím, že je to pátý ročník otevřeného mistrovství Otrokovic v atletice. Otevřeného proto, že jednak se účastní děti registrované v atletických oddílech a zároveň i v oddílech ostatních sportů a také školy. A zároveň je to přebor kraje. Dopoledne uvidíme kategorie mladšího a staršího žactva. Odpoledne trojboj mladší a starší přípravky, takže očekáváme něco kolem 400 startujících tady v tenhle ten čas. A celkem starší a mladší žactvo závodí v 5 disciplínách. Tyhle ty závody jsou zároveň kvalifikační pro blížící se mezinárodní atletický halový meeting Metal PS, který se bude konat 3. března zde v městské sportovní hale. A jehož součástí budou i závody, tradičně závody mladšího staršího žactva a odpoledne trojboj přípravek. Proto už tahle ta skladba disciplín, která bude podobná na meetingu. A pokračováním vlastně po těch soutěží mládeže bude už 18. ročník halového meetingu, kde uvidíme zase závodníky, doufejme, že z co nejvíce zemí světa, teď už můžeme říkat, po loňské účasti dalších kontinentů.